To je doslova. Lidičky, tamhle na sluníčko se koukáme. Do sluníčka se koukáme. Jak si chtíme se? Do sluníčka se koukáme. Čekáme na Jardu. Jardo! Poslouchejte. Mládeži, pojď sem, Honzo. Tady je to v pohodě. No. Pravýho břehu do té komory, jo. Musíme tam být současně, jinak tam zavřou vrata a pak to trvá další hodinu. Jedeme teda, poslouchejte dobře, Jakube. Jedeme teda teďka do Tivoli, do Velkého Března. Tam si upečeme ty busty a tam je taková záludnost ve Velkém Březně. Jestli to víte, tak je tam přívoz. Myslím si osobně, že nefunguje. Ten přívoz je navázaný na ocelový lano, který je pod vodou, ale těsně pod vodou. Ten přívoz takhle na něm jezdí, jo, na tom laně. Ležel jsem pitomce, který to vzal zleva a to lano ho cvaklo, nějaký bareš. Takže až se bude to blížit k přívozu do Velkého Března, kdyby jsme se náhodou nějak trošku zpustili. Jakube, to teď neřeš, jo, to jsou chybně. Takže až se budeme blížit do Velkého Března, kluci. Jo, když budou jezdit šífy samozřejmě ke břehu, jo. To jsou ty lodě velký. Šífy mají vyznačený bojky, je to jako na silnici, jo, po proudu. Zelená bojka je zprava, zlevý, levá bojka je červená, jo, po proudu. Založte, ale, okay. Já zvládnu, který tomu ukážu. To
výstup na rovnou. Jo, no to je pravda, no. Tam já to mám zaskrknul, takže by to to je 20. listopadu, veď? Je, to je nádhera. To je romantika, co, Jardo? Kde jí budete mít? Kde jenom tý chotě jí? Skákali ten měs u toho, jak se jmenuje ten, jak vyrábí to mouku, ten. Akorát se bojím, jestli se na to budu mít dolno vejdu. Všechny. A Hanka chodí s jeho matkou na francouzštinu. Jo. No. No, je to teda. To si střednice. No. A je o rok nebo o dva mladší jak já. No, ale má třikrát větší prdel než pán. Ne, nebo jdeš si to. No já koukám, tam jedeme. Já myslím, že jedem do Děčína. Ale to se nechce. Je škoda, to jsme zapomněli, koukám. Jsme se na to jedeme, už je otevřeno. Nezdržuj to. Yeah.
Tam ukazuje vejšku. Tam na chvíli. Ne, to je hloubka tady. Je to hloubka. Tady jak vypouštěli vodu, tak to šlo dolů. Teď my jsme... Máme. Nevím, co je to. Já jsem si vypízel. A proč vypízím já? Ano, to je. Měl si motorku. Já nemám 5 korun. Jo, počkej, já tady... Ale proč jsme tak napravo? Když mám volno, tak to není problém, dáš vědět. Není problém, ale když jsem v práci, prostě... Musím dělat nějakou zkuřák, aby to bylo. Podle mě to udělá jako to, když jsme to dělí zkuřáry, ale to není asi. Do Francie lodí a tady jsme vlezli na největší palubu, tak tam stál to stál, tak jsme koukali na ty lodi, se zhora dolů. To taky nevím, jak dělají takové lodi, to asi jak jde na postup. Na pokračování, to není možné takové spustit. Ježiši, ne! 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 Ježiši, ne!
Pančák, ten vede. To se cenzuruje, protože jinak bys toho byly strašně dlouhý filmy. Jo, on je jedna táč? No právě. Aha, cenzuruje v prdeli. A tam by šlo surfovat za tím motorem, ne? Ne, ale... Hanec, ostrá levá a jeden. Všichni záběr. Ne. A budete, až budeme na té druhé vlně velký, jak budeme zabírat. On ale to má na laně a nechápu, co bez kdy dělají všichni horáze. Dobré, připomíní za to, že má jenom horáze. Pozor. Ale zvolně se zvolně se zvolně. Ne, jdu s kolou a nekolo. To tak je? Je to podá. To moje. Máme cenu pro... O těch 25% zpěšku. Já tady myslím, že to zpěšku dá míla. Pro ty byly zaplněny příspěvky, co má dětská, kteří se na to vysrali. A těm, kterým bylo více vysvětlo. A nejsou šli. No a dospělí spravy půjdu kategorii. Když vede na vedoucí, ale musíš se starat o věci, Ale já nejsem vedoucí. Ne, já ti to jenom říkám. A nechci platit. Šiu, no, teď se mi našel konečně. Takže všichni přihlásí. A ještě přihlášením to, že tam seš. Už je přes 40 let, že seš tam přihlášená. A oni jsme to v našich vnitřních pravidlech, to vůbec platil v nižší ceně. Dobrý a to už nemůžu. Ale je to třeba na ty pozisky, to bude zvyklé. Na sedmý klátu. Dobrý. Nejdu!
asi jo. Tu dlouhovku strčíme, no tak. Pak to víš, tak dlouho skočíme. No, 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 a kde je ten autobus? Povol mi to, nebo já už s ním. Nechýli, prosím. Nestíhám pláka pavouka. Nestíhám. Ježiši. Yeah.